Čau, já tě vítám po dlouhé době u dalšího dílu MX recenze a v dnešním díle jsme se přijeli podívat na hodně diskutovanou trať do Dobřan, kde se zítra uskuteční zahájení sezony juniorského mistrovství České republiky a žen. A my se teďka společně můžeme jít podívat na tu trať, jak vypadá. Dlouho se přemýšlelo nad tím, jestli se závody pojedou nebo nepojedou, ale dneska jsme tady spíš kvůli trati, než kvůli tomu, jak ta trať vypadá v tenhle ten vlastně moment. Takže jdeme se na to podívat. Klasicky startovní rošt pro 40 jezdců, který byl připraven pro tento zahajující závod. A máme tady rovnou start po rovině a do krásného kopce, za kterým přichází hnedka zatáčka, na kterou se půjdeme společně podívat. Přichází pravá zatáčka, která se hodně zužuje oproti tomu širokému kopci, který můžete vidět pode mnou. Tak a tady už se nacházíme v pravý ostrý zatáčce po startovní rovině. Já už se nacházím v tom esičku, kde je tady menší odskok, ale to se vyjezdí ty kole, takže se tady moc odskakovat nebude, ale tváří se to tak, jak můžete vidět. Po nějakých 50 metrech máme ostrou levou 180, která nás vrací zpátky vlastně tady vedle. Co se týká povrchu, k tomu jsem ještě nic neřekl, tenhle ten povrch je takový hlinito kamenitý, těch kamenů je tady dost, chce to blást a určitě si dávat na to pozor, protože ty kameny budou lítat kort při závodech. Co se týká tréninku, tak to si najdete nějaký cestičky, aby vás tolik někdo asi nenahazoval. Ale těch kamenů je tady spoustu. Tak po vracečce přichází další menší odskok. Je to téměř bez dopadu a máme rozjezd hned na další odskok. Na tomto odskoku se odskakuje mírně doprava, přichází hnedka pravá levá zatáčka s dalším odskokem. Těch odskoků je tady spoustu, není tady úplně tolik velkých skoků, ale těch odskoků je tady dost. Tahle trať má necelý 2 km, na kterých se krásně dá závodit, i když v případě nějakého mokra to bude hodně jednokolejný, ale věřím tomu, že se tady najdou místečka i na předjíždění. Po odskoku přichází krátká rovina, přibližně 30 metrů. A ještě jedna taková menší informace. Na této trati je výhodou, že pokud tady zadřeš nebo cokoliv se ti stane s motorkou, tak máme hnedka vedle skládku, kde tu motorku můžeš nechat. Po levé zatáčce, po menší rovině, přichází odskok směrem dolů. Je to krásný sešup s výhledem na Dobřany. Poté přichází levá 90 s rozjezdem na další odskok. Tak a jedná se opět o odskok směrem dolů do ostrý levý zatáčky s velkým výjezdem zpátky nahoru. Takže levá skoro táhlá 180 s výjezdem zpátky nahoru. Tak už jsme skoro na vršku, pravá 90. A jelikož je tato trať hodně členitá, tak je to tady nahoru dolů. Tak, jedeme stále do kopce, tamhle pravá, kterou jsme si teďka procházeli. Přichází hned levá 180 a opět zase pravá, takže takový esíčko směrem do kopce. Pojedou se tady hodně vnitřky. Po zdolání tohohle esičkového kopce přichází odpočinková část a to je sjezd zpátky až skoro za start. Tak tady už jsme u prvního odskoku dolů, kde je krásná odpočinková rovinka. Tady můžete vlevo vidět zatáčku, která je pro kluky, co jezdí na, vlastně na 50kách a na 60kách, aby nemuseli do toho těžkého sjezdu a výjezdu. Pro ně je tohle mnohem jednodušší a vlastně zkracují si tu trať skoro o polovinu. Tadle, jak jsem nazval, odpočinková část je velice atraktivní pro diváky, protože se jezdec po půli trati vrací téměř ke startu, kde je vlastně nejvíc lidí. Je tady krásný sjezd a hnedka vlastně ještě menší odskok dole, ten můžete možná vidět, nejsem si jistý, a přichází krásná levá zatáčka s vysokým vantem, kde se budou chtít kluci určitě ukázat. A zase menší takový odskok, vypadá to skoro jak lavice, ta boule, ale není to lavice.
nepojede se tam úplně tak rychle a nebude se lítat tak vysoko, ale je to krásné místo, kde projíždíte vlastně téměř okolo diváků, který tam určitě budou fandit. A co se týká těch tréninkových jednotek, tak je to prostě levá zatáčka s menším odskokem. Tak tady už se nacházíme v místě za tratí, kde jsou udělaný opět technický esíčka, vždy s nějakým menším odskokem. Takže po pravé zatáčce za startem přichází menší odskok a levá 180, která vás hodí tady za tím stromem doleva. A opět tady zase menší odskok a pravá 180. Pravá 180 a opět další odskok, ne lavice, ale odskok, kde už je menší rovina a táhlá 90. Tak a za mnou můžete vidět už další krásný výjezd, kde pod tím výjezdem máme opět zkratku pro děcka, aby se tam netrápili nahoru s těma 50. A můžeme se jít podívat, co máme za tím krásným výjezdem. Tyhle vycházky mě baví 2 kilometry hore dole. Tak já už jsem to vyšlap na vršek toho výjezdu, který jsme teď zmiňovali. A přichází levá 90, krásná, široká kolem stromku. A aby toho nebylo málo, tak tady máme ještě další takový menší výjezd s krásným odskokem. Tak už se šplhám nahoru. Tady je krásný odskok s hrankou, která je někde tady v těch místech. A pokud nebude úplně bláto, tak věřím tomu, že se bude vyskakovat až nahoru. Po odskoku přichází krátký mírný kopec dolů, za kterým máme opět takovou klopenou levou 180. Poté přichází opět menší odskok s hodně širokou mírně levou zatáčkou z kopce dolů. A poté už přichází návrat ke startu s pravou zatáčkou a dvoumi skoky. Tak tady už máme nájezd na první lavici. Je to spíš taková boule, ale bude se to brát jako lavice, která má přibližně 8 až 10 metrů s dopadem. A máme tady nájezd na další skok, opět lavice, to už je o něco delší a máme tam nájezd do dalšího kola. Tady už jsem na posledním skoku na této trati. Má to dlouhý dopad, není úplně tak ostrý, je to spíš takový táhlý dopad a přichází pravá zatáčka, kde se podél startovací roviny vlastně vracíme do dalšího kola na této trati. Já vám děkuju za to, že jste někteří vydrželi až sem při této recenzi a doufám, že se taky uvidíme u dalšího dílu MX recenze. Budu se na vás těšit. Mějte se pěkně. Čau.